A takže jsme zjistili, že průměrný plat mladého lékaře je 120 Kč na hodinu. Tak jo. Já tady dneska mám Moniku Hilšerovou, mladou lékařku, anestezioložku, lékařské záchranné služby a taky iniciátorku projektu Férové pracoviště, o kterých si všech určitě budeme povídat. Ale moje první otázka zní, protože spousta lidí, kteří na tohle koukají, jsou medici, kteří třeba ještě ani nevědí, co je čeká. Mohla bys nám nějak popsat to, vlastně, co ten medic musí po škole absolvovat, aby se stal tím plnohodnotným lékařem? Tak nejdříve si musí vybrat ten svůj obor, co prostě chce dělat. To bylo asi důležitý si nějak ujasnit, protože mnoho mediků to neví ani v šestiáku, protože to studium je vlastně tak, řekněme, diverzifikovaný, že prostě medik v šestiáku neví, čím by chtěl být, nebo každopádně plno mých spolužáků tak bylo. No a když si teda vybere tu specializaci, tak každá ta specializace má nějaké své, řekněme, úskalí. Například třeba pokud si člověk vybere traumatologii, tak by měl počítat s tím, že nebude mít moc volného času. Na druhou stranu třeba pak jsou i obory, které jsou přece jenom tak časově míň náročnější. Tak to je takový první, co by si měl ujasnit. No a potom, co se týká různých jako dokumentů a administrativy, tak my na to pořádáme různé přednášky, je k dispozici na internetu něco, takže se to dá všechno zjistit, ale tak ve stručnosti důležitý je, aby se začal to řešit brzo. To znamená, že třeba když víš, že v červnu skončí školu, tak někdo už to řešil hodně brzo, že třeba začal to řešit třeba v listopadu nebo v říjnu, což mi přijde teda. Když ještě nevěděl, jestli odstátní přesně, tak a kdy. Takže to mi přijde, ale tak já jsem to třeba začala řešit v březnu a přišlo mi to tak akorát. Mm-hmm. Takže třeba na ty první pohovory rozeslat e-maily do nemocnic, o který mám zájem, a jít na ty pohovory opravdu včas. A co se těch pohovorů týká, je tam něco, o co vyloženě stojí ti, kteří je dělají, nebo se na to připravit nedá a člověk to musí jenom zkoušet? No já myslím, že to je hlavně o tom, jestli je tomu primáři, potažmo, ty, kdo tě přijímá, tak jestli jako je člověk sympatický, protože vlastně tam neskoušíš žádnou praxi, nejsou to nějaký přijímačky, žádný testy se nepíše. Mě se, myslím, ptali na to, jaký jsem měla známky, jako třeba z patofyziologie, z patologie, z interny, z takových těch, řekněme, důležitých předmětů. No ale i kdybych zalhala, tak jako, myslím si, že se to neověřují. Takže spíš jako asi připravit se nedá. No. A když medic vyleze ze školy, tak v podstatě umí všechno, ale nic pořádně. A když gymnázia. Přesně tak. Takže vlastně 6 let se sice pořád učí, ale pak se musí učit ještě víc. Jak to u nás probíhá s tím postgraduálním vzděláváním? Ono už se pomalu dostáváme právě do toho projektu, ale jak vlastně se člověk stane doopravdy tím anesteziologem, když teda už dostal titul MUDr, ale pořád rozhodně není plnohodnotný lékař? No, je to cesta strastiplná. Ale samozřejmě každý ten školenec nebo každý mladý lékař by měl mít přidělení svého školitele. Takže to by jsem poradila medikům, ať opravdu se zjišťujou raději aktivně, prostě kdo je jejich školitel. A ten školitel by měl za ně prostě zodpovídat. Samozřejmě jako měl by je dovést potom k té atestaci, jako nejdřív ke kmeni a pak k atestaci. Uh-huh. Samozřejmě nejde to na velkých pracovištích, tak aby ten školitel pořád stál za zády tomu mladému lékaři, no to prostě i v rámci služeb a všemu to není možný, ale vždycky by tam měl být jako někdo aspoň atestovaný a ten by měl být taky informován o tom, co ty umíš nebo neumíš. Jo, že vlastně všichni by měli mít přehled o tom, k čemu už jako je ten mladý lékař kompetentní. No ale ten školitel je prostě za to zodpovědný, takže určitě si zažádat nebo prostě ptát se, kdo je mu školitel, protože my když jsme dělali takový dotazník, který jsme rozeslali všem mladým lékařům, tak z toho vyšlo, že prostě více jak polovina ani nezná toho svého školitele a 3/4 se ani nevěnuje. Jo, takže se to chce jako i jakoby ze spoda od těch mladých lékařů, aby se prostě opravdu ptali, kdo je můj školitel a prostě co mám dělat pro to, aby jsem uspěl a tak dále. A zároveň by jim měl dát primář rozpis stáží, který musí absolvovat a nejlépe i kdy.
třeba na našem pracovišti to opravdu funguje, to postgraduální vzdělávání, takže my jsme každý dostali jako velký rozpis v Excelu, takže já přesně třeba vidím, že za rok v prosinci budu mít stáž třeba v Motole. No, takže to jako, já se s tím, a to je málo kde. Takže opravdu si a nějaký takovýhle rozpis třeba zajistit, aby pak se nestalo, že třeba na ty stáže ty mladí lékaře nepustí kvůli tomu, že je plno práce v té místní nemocnici. A když už jsme se teda dostali k tomu dotazníku, vy jste se ptali asi na 18 různých otázek ohledně pracovních podmínek mladých lékařů v Čechách. Co tam ještě bylo zarážející, nebo je tam něco, co vás překvapilo, co jste nečekali, nebo něco, co se potvrdilo vaše očekávání? Tak určitě nejvíc teda tady ty školitelé a školitelé, teda perspektive, že neznají ty školenci, ty svý školitelé. Tak jako věděli jsme, že určitě tam bude někdo, kdo ho nezná, ale že to bude až tolik, že prostě opravdu 3/4 lidí je víceméně prostě nevěnují, takže to prostě nefunguje, tenhle systém. Ono je to i daný tím, že přece ty školitelé nemají moc motivaci učit i ty mladí. Jako samozřejmě nemají čas, ale ani motivaci, protože všude v zahraničí jsou třeba dobře placení. Za tu výchovu těch mladých lékařů u nás tomu tak není, nebo respektive není to nějak státem garantovaný. Tak záleží to jenom na té nemocnice, jestli pak třeba v odměnách na to přihlídne. Tak to je jedna věc. Pak jsme se ptali i na plat, tak to nás hodně zajímalo, protože že něco jsou tabulky, něco jsou pak co novináři třeba různě zjišťují. A takže jsme zjistili, že průměrný plat mladého lékaře je 120 korun na hodinu. Tak to jsme říkali, jako není úplně moc. Jako samozřejmě prostě jsme do toho započítali služby a všechno. A takže včetně služeb. Včetně služeb. Průměrováno prostě 120 korun za hodinu. Ano, wow. Čistého je to 120 korun. A to těch služeb bylo průměrně 4 až 5 služeb měsíčně měli ty lékaři. Ale byli v tom samozřejmě i co tam byli třeba vlastně první rok přípravy, tak od nich plno ještě třeba nesloužilo, nebo prostě se právě vstoupili do toho systému. Tak ty jsme tam samozřejmě jakoby nezapočítávali do těch služeb, respektive ten průměr to trochu snížilo. Tak. No, a jinak pak jsme se ptali ještě, jo, a pak ještě tam byla jedna věc, že jsme se ptali, kdyby uvažovali, že odejdou do zahraničí, což někteří uvažují, že by odešli, tak co je ta hlavní motivace? A my jsme teda čekali, že to budou ty peníze. Nebo jak se všude říká. Právě. A nakonec nebylo to. Bylo to právě, že to bylo, že tam je kvalitnější postgraduální vzdělávání. Hmm. A nejen kvalitnější, ale i právě jako transparentnější, že ty lidi ví, kdy se co. Pardon. Že ty lidi ví, kdy co, jak budou mít a kam půjdou. A taky, že prostě ty lékaře pouští do těch jiných akreditovaných zařízení, což u nás prostě často není. U nás se to často i falšuje, že primář třeba podepíše, že ta stáž proběhla, přitom neproběhla, protože prostě potřebují toho lékaře v té malé nemocnici a ne někde na akreditovaném velkém zařízení, aby tam vlastně pracoval a v té malé nemocnici nebude mít pracovat. Ty jakožto zástupkyně sekce mladých lékařů se nějakým způsobem angažuješ v tom, aby se tohle měnilo. Co teda se dá dělat pro to, aby to bylo jinak, abychom my nastupující generace opravdu měli nějaké to odborné vedení a nebyli ponecháni na pospas osudu? Tak jsou to vlastně dvě roviny. Jedna rovina je, řekněme my, jo? Že vlastně když já potom budu pak starší a budu už mít potom teda nějaký mladý lékaře pod sebou, budu já ten školitel, tak bych měla jako si říct, no jak mě bylo, když se mi třeba nikdo nevěnoval prostě a takže začít vlastně sama u sebe. Nebo i když já teď učím mediky, tak taky si říkám, prostě když my jsme byli medici, stále byla nás tam 10 mediků, nikdo se nám nevěnoval, jenom jsme tam stáli, tak nás to taky nebavilo, ale prostě nějakým způsobem se věnovat, tak to je ta jedna rovina. No a ta druhá je samozřejmě na úrovni státu, kde my teď momentálně jednáme s ministrem Vojtěchem a s panem Podráským, který je vlastně za to zodpovědný, za to postgraduální vzdělávání a vzniká nový systém rezidenčních míst, což zatím je to ještě v jednání, takže nějaké podrobnosti nechci tady říkat, protože prostě to může být úplně jinak, ale bylo přislíbeno, že by měl právě být zvýšen plat i těm školitelům, nebo zvýšen, vůbec vytvořen plat pro ty školitele. A právě mělo by to být zvýšeno i pro ty mladé lékaře, kteří tedy budou na to rezidenční místo. Bohužel se to pojí s tím závazkem
zůstat v České republice, potažmo v nějakém tom kraji, kam ten mladý lékař bude jakoby přidělen. Ale bylo nám slíbeno, že to bude na bázi dobrovolnosti. To znamená, když prostě ty budeš třeba z Karlovarského kraje, kde je nedostatek doktorů a řekneš si, no tak jo, já prostě za dvojnásobnou mzdu tady prostě v tom Karlovarském kraji zůstanu, protože tady nedostatek a zároveň ale k tomu máš třeba vztah, tak to není zase taková oběť, tak prostě oni ti právě slíbí, že ti dají dvojnásobek. Takže místo teď nějakých, co je tabulkově 30 hrubýho, tak ti dají 60 hrubýho. Zatím takhle to jako by bylo řečeno, že by to tak mělo být. Uvidíme, prostě kam dál jednání půjdou. No, ale tak to jsem říkala, pokud by to bylo na té bázi dobrovolnosti a bylo by to vlastně takový stipendium, řekněme, za to, že ten člověk se obětuje v uvozovkách zůstat v nějakém kraji, kde je to třeba, tak dejme tomu. No. A co teda může udělat ten absolvent sám pro to, aby ať už nenaletěl nějakým těm nabídkám, co jsou podle toho starého vzoru, anebo aby měl trošku šanci vstoupit do toho kariérního světa správnou nohou? Tak první je si stát za nějakými svými požadavky. Takže třeba vědět, že nechci úvazek 0,1, 0,2, chci prostě úvazek 1. Nechci třeba dělat PhD, tak prostě jít na ty pohovory s tím, že chci mít úvazek 1, nechci zatím třeba dělat PhD a pod nižší úvazek prostě nejít. Tak to je první věc, protože jakmile vlastně budeme ochotní pracovat vlastně za menší peníze, ale stejně tam pak ten mladý lékař je celý úvazek, jenom prostě nedostává tolik, tak to je prostě špatně, že jo? Pokud pak ten primář řekne, no tak já vezmu tady za váma stojí člověk, který klidně vezme úvazek 0,2, no tak to pak je špatně. A naštěstí tohle už se lepší. A už se dávají ty celoúvazky. A taky teď byl změněný zákon, že už vlastně se nesmí, že se respektive se to nezapočítává do atestace úvazek pod půl. Takže tím pádem to ani ty mladí jako nechtějí, že by se jim to nezapočítávalo. A jo, a ještě je právě jenom další plán ministerstva, že vlastně už by si vyhledávali ty studenty vlastně v pregraduálním studiu. Takže by jim už dali jako stipendium, nebo respektive, že by jim dal nějakou stáž třeba v nemocnici a že už by je za to jako platili. Takže oni by si už udělali vztah k té nemocnici, kde by byli třeba a ta nemocnice už by si svým způsobem vycvičila a to by mohlo být třeba taky. To mi přijde, k tomu já se docela přikláním, protože si myslím, že to je docela fajn. A je to jako těžký, no, co s tím. Není to úplně jednoduchý, protože člověk třeba vymyslí nějaké řešení a pak se zjistí, jako kolik je tam překážek, jaký tam jsou lobby. A kde ty peníze vlastně vzít, když je chci dát jinam. A ono ještě třeba je chci dát někam, ale pak je tam legislativa, která to třeba nedovoluje. Jo, třeba. Takže je to prostě jako těžký. No. Není to úplně, že by si je tak člověk řekl. A já vím, že na podobné bázi, viděla jsem to určitě v Masarykově nemocnici v Ústí nad Labem, ale je jich určitě víc, že nabízeli už nějakou dobu stipendia někomu se o čtvrťáku s tím, že mu budou platit za nic, ale on potom na tu dobu, co mu platili, musí nastoupit do té nemocnice. Otázka, jestli zase to pro něj má nějakou výhodu, protože sice peníze si může ušetřit, ale pak je zase vázaný tím, že nemůže na tu stáž vycestovat. A přesně to říkáš, to v Ústí a ještě v Hradci to taky třeba funguje a ještě tam jsou nějaký další. Takže jako už někde to přesně to funguje, ale tak je to vždycky něco za něco. Nikdy jako nedají peníze zase jako jen tak. Celá medicína je něco za něco. Ale tak je to, nás se i ptali, jako tak nám navrhněte prostě, jak my máme ty lékaře prostě jako donutit, teda v uvozovkách, prostě aby šli pracovat třeba do nějakých těch malých měst. A já jsem říkala, no tak jako podle mě nucení to jako ničemu nepomůže, to prostě někdy někdo prostě už byl nucen, tak to prostě není dobře. A já jsem říkala, to musí být jedině pozitivní motivací a právě i na základě toho jsme vytvořili tady to férové pracoviště, což je teda vlastně aplikace nebo webová stránka, řekněme, kam můžou vlastně psát recenze mladí lékaři na ty své nemocnice, kde pracují nebo pracovali i třeba. A je to teda zcela anonymní, takže tam můžou i když tak pohanit. No a my bychom právě chtěli potom nějak vyznamenat nebo dát certifikát těm nemocnicím, které prostě jsou takzvaně féroví. To znamená, že splňují prostě jistá kritéria, hlavně pracovní podmínky a tak. A to ošetření je tak, že vlastně není to, aby to nebylo subjektivní, aby to prostě bylo objektivní. Teď jsme tam vybrali 18 bodů, ale prostě čistě
čistě objektivizovaných, což znamená prostě, kolik sloužíte služeb. Jo, tak tam vlastně není, aby to prostě nemohl někdo napsat, třeba nemám rád své primáře, jo, a to čekolem z ním dolů, takže. Takže zatím to máme takhle, no a máme tam asi 1500 hodnocení zatím, spouštili jsme to asi před půl rokem, tak snad to půjde dál, no. No a i když říká, že je to vlastně jako objektivizované, tak stejně si dokážu představit, že nějaké nemocnici, co z toho nevíde úplně nejlépe, se to nebude líbit. Setkali jste se už s nějakou negativní zpětnou vazbou, protože mě jakožto medičce nebo potažmo, doufejme, budoucí lékařce to přijde jako super nápad, že se budu moc víc orientovat, ale jakožto majiteli nemocnice, do které pak nebudou chtít ti mladí lékaři chodit, možná ho to donutí něco změnit, ale to už jsme právě nekritizoval nám někdo? Napsali, no spíš tohle, co jsi teď říkala, že opravdu říkali, že se zamysleli opravdu nad tím, jako jak to, nebo respektive máme nějaký naši kamarádi, mladí lékaři, tak dělají právě v jedné nejmenované nemocnici. A právě, že si je primář zavolal a říkal, jako, že jak je možný, že prostě tam vedle ta nemocnice má dobrý jako hodnocení a oni, že jako ne. A právě říkali, že teda to zkusí taky jako změnit. Mm-hmm. A takže, jako, že by to, takže pak říkali, že se to právě jako docela obrátilo k lepšímu, aspoň v nějakých oblastech, hlavně co se týče těch služeb, že tam jsme přijali jednoho lékaře na základě toho, aby prostě neměli tolik přes času a všeho. Mm-hmm. A takže tak to je třeba fajn, a my jsme říkali, i kdyby jako to pomohlo jako jednu bytí, třeba jednu nemocnici vyzdvihnout, tak je to fajn. Určitě. Ale jinak na druhou stranu prostě ty nemocnice, které z toho vyjdou špatně, tak ty mladí lékaři tam prostě nebudou chtít chodit. A samozřejmě není to tak, že by tam bylo jedno hodnocení a hned jako ta nemocnice by se řeklo, že je špatná, jo? Takhle to nefunguje. Prostě samozřejmě malé nemocnice mají třeba méně těch hodnocení, ale je to vstažený na počet zaměstnanců nebo na velikosti nemocnice. No ale prostě pokud by nějaká nemocnice měla špatné hodnocení, i přesto, že bylo to validní, no tak já bych byla pro klidně jako tuhle nemocnici zavřít, když prostě nefunguje a ten personál a i ty finance by se prostě rozprostřely do nějaké okolní nemocnice a ta se prostě zlepší. Jo. Jo, že prostě třeba v jednom kraji může mít jedna nemocnice a nejen třeba hodnocení 30%, druhá 80%, neříkám, že to existuje, ale jako, jasně. Tak prostě když se 30% by se zavřelo, tak třeba pak z těch 80% zvedne na 90% a prostě už to bude jako prestižní pracoviště třeba. A vyřešilo by to i vlastně kvalitu života tak, nebo těch pacientů obecně. Protože přece jenom lékař, co slouží 10x do měsíce, se k ním bude chovat jinak, než ten, co slouží 3x a dostává třeba stejně peněz. Přesně tak, ale to bohužel teď právě ještě ty pacienti úplně jako nevidí. Tohle, jasně. Takže a samozřejmě pak by tam byla další lobby jako kraj a ostatní, že prostě nechtějí zavírat ty nemocnice, byť jsou špatný. Jako já si taky neříkám, že jsme zavřeli tady polovinu nemocnic, jo. Ale prostě jako já si myslím, že to je lepší nemocnice, kterou nefunguje, lepší zavřít, než prostě, aby fungovala, respektive nefungovala, nebo aby tam umírali pacienti, nebo nevím, jako. Tak minimálně to opravdu to vedení dodá aspoň nějakou vnější sebereflexi upřímně. No, no. No a jakožto teda členka nebo jedna z těch vedoucích osob sekce mladých lékařů České lékařské komory, vy kromě toho, že teď děláte všechno okolo toho férového pracoviště, ještě taky různě přednášíte medikům a mluvíte teda o těch nástrahách, co je čekají, jaká je vlastně ještě náplň vaší práce. Jasně, jo, určitě. Máme taky právě přednášky, přesně takový to, co bude po té, až vystuduju, jaký to je být mladým lékařem, se všechno zařídit, tak s tím jezdíme po republice, nebo respektive po těch větších fakultách, takže jsme byli teďkon v Plzni, v Olomouc nás, myslím, čeká ještě, v Ostravě, teď jsme měli něco v Ostravě, a samozřejmě Praha, jedna, druhá, třetí fakulta. A v Hradci jsme taky měli minulý rok, myslím. No. A takže určitě a potom... A ty, co budou do budoucna, tam takhle se teď objeví vedle tvého obličeje data, aby se všichni mohli podívat. No to bych ráda viděla data, ale asi nepamatuju, protože no, to má každý nějak, ale... v pohodě. Jo, ale jako měly by to být na našich stránkách i Facebooku, jenomže ještě naše stránky jsou teď... že ty jsme hodně strávili čas tím prvým pracovištěm, takže na stránkách by to mělo být, ale doufám, že už jako dám nůž na krk k tomu, kdo to tam má dát, strašně dlouho. Takže potom by tam byl jako kalendář a bylo by tam všechno vidět a zároveň i na tom Facebooku by to vždycky nepíšeme, když jako někde jsme, tak ať přijdou.
A mimo jiné, ještě co plánujeme? No, určitě. Tak plánujeme, minulý rok jsme měli sjezd v Hradci, teďkon panelový setkání mladých lékařů 1. června na Den dětí. Bude to teda v Letči nad Sázavou, což jako je trošku mimo jako velké města, ale je to proto, protože jsme to chtěli pojmout jako i takový sportovní víkend, že je to prostě takový sportovní areál. Tak snad bude hezky a sobota by byla přednášecí, že tam by byly prostě přednášky a kdo by chtěl zůstat do neděle, tak pak právě by tam bylo nějaký sportovní vyžití. Nebo prostě no a kdo všechno se může zúčastnit? No, můžu se zúčastnit. Je to především pro mladé lékaře, ale i jsme řekli, že může tam přijít medici. Zatím jsme, myslím, že jsme to dali na 20 mediků, protože my to plánujeme tak prosto, lidí přibližně, tak jsme řekli, že tak 20 mediků bychom tam taky vzali. Takže mohou i medici. Aby vám ukázali, jak se ještě paří během školy, než člověk získá tu zodpovědnost. Je to důležitý a hlavně tak pro ně tam taky čas by tam byl určitě, respektive nějaké přednášky budou třeba pro ně do budoucna. Chceme tam pozvat i pana ministra a z právní sekce, nějaký právníky, pak další nějaké zajímavé přednášky. A nebude to jako, aby to teď nedopadalo, že to by to bylo nudný, tak nechceme právě, aby to bylo nudný, aby tam byla jenom jako právničina a prostě ministerstvo zdravotnictví, tak by tam měl být i prostě přednášky, které se budou týkat společného tématu a to je pohled zvnější, zvenku. Pohled zvenku teda. Zvenčí. Pohled zvenčí. Tak, no. Takže tam máme nějaký workshop na sono a tak, takže je to prostě různě tak pojatý. Takže určitě klidně jste všichni zvaní. A jak se může takhle zvenčí obyčejný mladý lékař nebo medic třeba angažovat, že by vám s něčím pomohl, někam napsal, aby něco změnil? Určitě máme připravený úkoly pro lidi, co se nám přihlásí. A právě teď už jsme to trochu zlepšili, tu organizaci, takže máme konkrétní úkoly, takže ten člověk si může vybrat z těch úkolů, co by jako chtěl dělat. Takže třeba doradčí videa, je tam prostě, ať natočí třeba nějaký promo video, nebo máme video ohledně nějakého problému, prostě na upozornění, protože musíme upozorňovat na to prostě širokou veřejnost, na ty problémy. My si sice, my jako doktoři si furt také, nechci říct úplně stěžujeme, ale řešíme ty problémy furt na tom svém písečku. Máme vlastně sjezd komory, tak tam se to řeší, potom vydává Česká lékařská komora časopis Tempus Medicorum, tak to je taky jenom pro lékaře, takže vlastně se to furt jsme v takovém začerveném kruhu. Pak jsou ty média, že jako Medico Tribuna, tak, ale to všechno čtou lékaři. Jo. A chtělo by se to dostat prostě víc na veřejnost, což to jde není přes ty sociální sítě. Takže říkám právě třeba videa, psát články, možno, nebo sdílet prostě na vaše články. Sdílet, ale tak to nejmenší, co se vlastně dá jako sdílet ten obsah. No a jinak jako těch úkolů je tam plno, takže není problém. A když si bude s námi stěžovat ze své zkušenosti z nemocnice, tak mu objasnit, jak to ve skutečnosti nejspíš bylo z druhé strany. Ale i klidně, jako kdyby opravdu někdo byl ochoten šerovat tu svoji zkušenost, třeba z nějaké nemocnice, kde byl zaměstnán a byla to třeba hrozná zkušenost, ať už je jako někde jinde, takže že by se mu nemohl moc nic stát, tak budeme rádi, protože většinou se na nás obrací lidi, že je to prostě hrozný, nebo co všechno se děje v těch nemocnicích. A já když jim řeknu, tak pojď napiš článek, nebo uděláme s tebou rozhovor, nebo prostě pojďme to teda nějak zveřejnit, tak jako všichni se stáhnou, že ne, bojí prostě se. Prostě se bojí, jako no. Tak já to chápu, že když je tam ten člověk zaměstnán, tak je to asi jako špatně a na druhou stranu jsme jak někde v minulém režimu, že jo, aby se člověk bál jako cokoliv říct nebo skritizovat. No. Takže všichni jsou vítáni. Hlavně iniciátoři změn. Tak. Tak jo, no já myslím, že to jsme tak nějak asi shrnuli všechna ta témata ohledně mladých lékařů. Ještě mě zajímá, když jsi teď relativně čerstvá maminka, tak taková ta pozice toho, jak se vlastně staví k tomu, že ty relativně nedávno si vylezla ze školy a teď už zase odejdeš. Jak to vlastně, jak je na to pohlíženo na tom pracovišti? No, na tom pracovišti tím, že jsem na velkém pracovišti, já pracuji ve Všeobecné fakultní nemocnici na Karlově náměstí, kde vlastně nás jako ARařů je kolem stovky. Takže oni mají vlastně takový obrat kolem 7 matek na mateřský dovolení, mi říkal teď nedávno. Takže se to vždycky tak nějak dotočí, že někdo otěhotní, někdo se zase vrátí nebo přijmou novýho a tak. Takže tam to neštěstí problém není a pak jako co se týče
jako že jim tam nechybím, tak, což jako asi nějaký menší nemocnice by byl třeba větší problém. No ale na druhou stranu, jako když to vezmu obecně, tak ta práce mi samozřejmě chybí, jako no, ještě kor v té medicíně to všechno strašně plyne dopředu, jo. To není, kdybych byla někde v kanceláři, vyplňovala excelovské tabulky, tak mi to je asi jedno, ale jakože cítím, že to třeba nějak utíká, jo. Ale tak to zase mi říkají ostatní ty doktorky, které už to mají za sebou ty děti, tak říkali, ať jako nikam nespěchám, že mi nic neuteče. Může medicína půjde dál. Ale jo, ale tak jako... Důležitý je, aby to pracoviště jako vyšlo vstříc, spíš když je ta žena jako těhotná. Protože jo, aby třeba jim umožnila nesloužit, nebo pokud teda budou nebo nebudou chtít, jo, aby se jich třeba zeptali, chcete sloužit, nechcete sloužit, nebo chcete mín služit, nebo jo, tak prostě dohodnout třeba za primářem a dohodnout se, jako jaký podmínky prostě stanoví. No. Brát to trošku lidsky. No, přesně tak. Tak já všechno, o čem jsme si povídali, když tak o tom ještě něco napíšu do těch popisků a všechno to tam odkážu a vlastně se budeme těšit potom z nějakých taky informací, co ty přinášíš občas ze zahraničí, z nějakých těch konferencí. Jo, takže pravda, no, to ještě... i aktuality o tom, jak je to vlastně v porovnání se zahraničím u nás, se no, dozvíme. No to je ještě tak... zajímavý, tak pojedeme teď v květnu na Evropský setkání mladých doktorů, tak už tak poreferuju. Tak příště poreferujeme. Tak já moc děkuju. Tak snad to bylo přínosné, teda za mě určitě.